diskuzi. Tak, Honza. Je tady nekotac. Velice často se má taková líbivá hypotéza, že pro těchto velkých mnohých epidemí by dokází k rozpadu té společnosti, kdy ta nemoc kosí všechno. Ať jsou to prostitutky nebo již, tak ta společnost začala chápat tak, že vlastně už nemá smysl dále do těch dva boží přikázání, protože to zkusí hodného i zlého, vysokého i nízkého. Takže po těchto mnohých epidemiích následovaly ať už vykloubení z toho fungování v podobě flagelacích pokrů, anebo naopak epidemie způsobené nebo souvisící se sexuální nevázaností v podobě syfilitických epidemí a podobně. Je to pohled velice líbivá teorie, ale jaký podklady a o které nacházíme v dospělých právech? No, tady asi potřeba především říct, že jeden narrativ kolem epidemii je to, co říká. To znamená, umírají úplně všichni. A když já jsem to dokonce zmínil, jenom si popisuju jenom přímo explicitně napsat. Ale zároveň taky existují morové epidemie, které najdete vypočítání těch textů ze 16. století, které jsou vysoce selektivní. Oni říkají morové epidemie a říkají, jo, tehdy to byl ten mor žen, to byl mor mladých, mor starých, mor dětí, mor dobytka a tak dále. Takže to je jeden problém, který tam druhý problém je, že zároveň se mluví o tom, že Florence třeba před příchodem černého moru zřejmě overpopulation, a bylo prostě příliš mnoho lidí. Ta společnost byla na hranici nějaké demografické krize tak jako ta, která by byla způsobena třeba v Prahe. A paradoxně v následujícím období dojde ke zvýšení životního standardu těch, kteří zůstali. A dobře je to vidět na dějinách stravy, který já se teď věnuju. Protože se v následujícím období vrací výrazně do jídelníčko evropské populace maso, které předtím z ní postupně jako luxusnější poživatina mizelo. A teď se tam pak nastává to století masa po příchodu černé smrti patrně právě díky tomu, že se jakoby uvolnili ty zdroje. No, to je druhá poznámka. Třetí poznámka, kterou bych udělal, je, že si nejsem úplně jist, jestli došlo k uvolnění, jestli docházelo k uvolnění pravdy. Třeba se to naznačuje. Ten to tak líčí, že někteří lidé prostě se pochylují teda k tomu takovému nevázanému způsobu života. Ale určitě po některých katastrofách dokázal naopak přitohnutí. To je případ 20. let 16. století v Římě, kdy vojska císaře Karla vyplenila Řím, takzvané Sacco di Roma. A předtím, než je vyplenila, tak se odhaduje, že až 10% populace Říma byly prostitutky. A potom nastává taková jakoby reakce spíš směrem k tomu puritánství. Takže jakoby naopak toho, co byste říkal. A ještě mě napadá jedna ta poznámka. Lékaři jako jednu z důležitých terapeutických jaksi doporučení v raném hově uvádí, že je důležité nejen brát léky, preventivní opatření, útest z místa nákazy a některé další věci, ale a to se tam opakuje znovu a znovu, protože je to spojeno s lidským pohledem a lidské zdraví. Je tam element, jakoby musíte se udržovat v dobrém rozpoložení psychicky. Už jako radostní. Více pijte víno, jo, v době epidemie, buďte radostní, veselte se, protože už nebude to, když budete trochlivý, tak jenom to trochlivý samotné může způsobit ten mor. Protože ono to vede k tomu, že právě to obstakuje to vnitřní hnutí v lidském těle. Takže je tady ten galenický moment, který spojuje nějak ty elementy toho té nákazy s řekněme, uvolněnějšími mravy. No, a abych to nějak zakončil, tak řeknu, že vlastně nevím.
když v zásadě jako v literatuře už se objevovaly ty infekcionistické představy. Že to vlastně trvá nějakých 150 let. To je skvělá poznámka. Totiž ta představa o tom, že původem je že původem je to zvířátko, to animalkulum. Ona si vyžaduje v 16. století, ještě v tom 17. století, obrovskou míru důvěry v existenci něčeho, co je neviděné. A i když oni potom začínají objevovat ten mikroskopický svět, tak oni nemají vůbec technické prostředky, které by jim ukázaly závislost mezi tím mikroskopickým světem a lidskou biologií. A naopak, co frčí v 18. století, jsou objevy v oblasti chemie třeba. Jo? A to je právě ten nešťastný kulturní vliv, který někdy trošičku jako té vědě prostě se plete pod nohy a stěžuje tady. A potom samozřejmě ta věda v té době fungovala trošku jinak než dneska. Jako je potřeba se na to dívat tak, že moderní nástroje vědy, věda tak, jak ji známe dneska, která dokáže jako spolehlivě odfiltrovat, nebo velmi spolehlivě, ne, úplně 100%, odfiltrovat spoustu jako nesprávné teorie a podvody a takovéhle věci predatorské. Tak ta se objevuje v 19. století. Jo. To je teprve v tom okamžiku vznikají moderní výzkumné instituce, jako ten Kochova instituce, vznikají časopisy vědecké, jsou to od 17. století, to je pravda. A já jsem to četl, ty první vědecké časopisy u nás jsou to Ephemerides. To je takový, jako tam jsou ještě články prostě o satyrech a lesních mužích v Litvě. Jo. Takže mě tomu krát napadá, že jako miasmata taky nejsou viditelné, že? A přesto ta jako to vybírá. Ale dají se cítit, ale oni si je jednak to cítili a jednak to jako by někdy i viděli, jo. Oni třeba vnímali v podstatě kouř jako příbuzný toho miasma. Takže ten člověk se rozhlídl nad tou vesnicí a teď viděl, že tam někde je jako klimatické podmínky způsob, že hořeli tam ohně, lidi kašlali pod vlivem toho těch splodin, že patřili doma na otevřený ohni a už si to spojili. No, tak jestli ještě můžu jistou otázku. Tam vždycky docházelo k velkému zemu multiatlickému poklesu pro obyvatelstva. Jaký je odhad, že se jak dlouho těchalo, než v podstatě ta populace se dostala do toho období před novou epidemii? Dejme tomu ty velký. Řádově, ale to záviselo na místě, určitě to, tam byly obrovská variabilita lokální na dostupných zdrojích. A jak jsem říkal v tom textu, my jsme v předstatistickém období, takže vlastně nemá cenu o tom tak úplně diskutovat. Ty úplně nejstarší, na mě vždycky zapůsobila strašně silně taková změna historické demografie, taková ta zmínka o jednom z prvních sčítání, které probíhalo někde v Toskánsku, kde teda je první velký soubor lidí, u kterých máme uvedený věk. A když jsem dělal statistická analýza zastoupení těch jednotlivých roků toho věku, tak jsem zjistil, že většině těch lidí bylo 20, 30, 40, případně 25, 30, 45, a jako skoro nikomu bylo 31. A to ukazuje, že ti lidé žili ve společnosti, která vůbec neměla příliš koncept toho přesného věku a přesného prostě vnímání spousty, včetně samozřejmě přesného popisu epidemie. Takže pronikám skutečně není co měřit, protože oni nepopisovali realitu, skutečnost realisticky, ale symbolicky. A jestli si pamatujete, před dvěma lety jsme měli výročí Karla IV. A byli v metru plakáty. A na těch plakátech byl panovník ležící v posteli. A byl přikrytý pod něčím zeleným a na hlavě měl korunu. A to je krásná ukázka toho, jak ten výtvarník postupuje symbolicky. Ten panovník měl na hlavě korunu, aby ho bylo možno poznat. Ale ne proto, že by fakticky
když si Karel IV. Šel lehnout do postele, tak se přikryl zelený, nasadil si na hlavu velikou zlatou korunu a ležel tam prostě pod korunu. Čili to je tom šalebné mámení toho symbolického jazyka středověkého lehnovitého, který strašně ovlivnil třeba skrz to tuky dovolíči dějiny moru. V 16. století se ten Vasari ptá, jak to, že ten mor, který já tady vidím ve Vicenza, který teda konkrétně zažil, jak to, že se liší od Tukirida? Jak je vůbec možné, že se ten mor liší od Tukirida? Co mi dává smysl? Mor musí se chovat podle Tukirida. Tukirida je svůj obsal, to je ta první paradigmatická informace. A mě je tedy takovou představu, že co je starší, to je pravdivější. Protože je to blíž k tomu okamžiku stvoření, kdy Bůh má absolutní znalost přírody a Adam, to je ten, kdo dal jména zvířatům, byl dokonalý přírodovědce podle těch představ. Teprve v okamžiku vyjednání z ráje začíná ta znalost přírodních věd erodovat a postupně se zhoršuje. A tady je ta představa o tom, jak se naše znalosti postupně zhoršil, trvá až do 17. století. Někdy na přelomu 17. a 18. se to zlomí a potom najednou začínají vyhlížet té budoucnosti a minulost nechávají konečně za sebou. A to je taky okamžik, kdy se oddělují dějiny vědy jako samostatná disciplína. Protože do té doby každý vědec byl vlastně primární historik. Když se jako vědec, čili nejdřív těm nejstarším pramenům začali stvrdit, co napsal Aristoteles, co napsal Platon, co napsal Plinius a tak dále. A vlastně to bylo takové vetešnictví historických textů. Dnesky to ukazuje nedávno vydané knize od Angeliky Ozimostrás, Dana Stehlíková. Ta se zabývá herbářem Křištěna z Prachatic. Je to velmi složité čtení, ten název je trošku matoucí, protože to vypadá, že to bude zajímavé, něco tak jako večer, to, ale ona tam strašně detailně rozrozuměla, jaká byla filiace těch jednotlivých textů. A že i ty středověcí autoři vlastně vařili z mnoha různých přísad textových a pořád převažovali přežíkávali ten text. Takže pozor na historiky, jsou nebezpeční. Bych navázal na to, co se zeptal, dnes se hodně říká, co bych viděl, já s tím nesouhlasím, ale jak potřebuje, aby jsme tady hodně obyvatelstva, protože jinak dojde k zhroucení naší civilizace. Jak na to značení počtu obyvatelstva reagovala společnost, hlavně ekonomicky? Co vás napadne, co se, že jsou najednou muselo být spousta prázdných domů, produkce se zmenšila. Co vás napadne k tomu? No, ono je to dvousečné. Tam je ta okamžitá katastrofa, která způsobila mnoho utrpení, zřejmě nějaké otřesy, a v českém kontextu se třeba zhodnotí o tom, že došlo ke snížení kvality kněžstva, protože vlastně neměli dostatek zájemců o studium a dostatek lidí, kteří by byli kteří by byli dostatečně teda schopní tu latinu a tak dále. A tím pádem pak roste nespokojenost s církví. A to mohla být jedna z příčin husitských potřesů. Ale na druhou stranu, jak už jsem říkal, v dlouhodobém kontextu se proměnil k lepšímu dělniče a taky se někde uvolnila životní postavení chudých lidí ve společnosti se začalo zlepšovat. Protože jich bylo málo, bylo méně pracovních sil a tím pádem cena té pracovní síly rostla a zvyšovala se tedy životní úroveň. Čili tohle naznačuje, že v tom středně a dlouhodobém výhledu to není špatná věc, že těch lidí ubývá. Zejména pokud se to zvládne v jinou formu, než to bude. Zvýšení ceny práce až natolik, že se musela kodifikovat maximální cena.
kterou platí, aby si nepřetahovali ty jednotlivé nájemce, tak zase to startovalo docela, že to revoluční změny. Ale to asi takovému komentovat nemohu, protože já mám pocit, že to ohrazování docházelo docela pozdě. To bylo pozdější, ale primárně došlo k tomu, že se politikovala za to, kolik maximálně můžu platit těm nájemním pracovníkům. Právě proto, protože se začali přetahovat do těch pár rolí, který jich byl. A že vlastně tohle to byla starost těch problémů, které se dostala Anglie, takže on, to je taky druhý důvod, že se zvedla se na práce. A všichni si byli spokojeni a platili vůči zemi práce. Je samé, takhle. Evropu je potřeba vnímat ve středkovém věku, je to daleko diverzifikovanější, než my máme tendenci, nebo středově, OK, přivězdy, tíže a tak dále. Takže je to docela dobře možné, že různé oblasti fungovaly různě. Ty informace, které vám říkám já, platí hlavně pro jižní Evropu, severní Itálii, pro ty nejrozvinutější části Evropy. To můžu něco přičinit. Já jsem hloupý infekcionista, nikoli historik, ale říká se, že v té Anglii upadla orba, museli se začít pěstovat ovce, byla vlna, byl přebytek masa, vlna se musela začít spřádat, museli být teda zaměstnanci, kteří přebyli, ty se museli uvolnit z podanství a že to odstartovalo tento směr vývoje, zatímco u nás se v karolínské lidi on vydnul, tudíž tady to podanství zahnívalo ještě další mnoho set let, teda jako, to je Kantorův výklad, teda, toho dopadu na anglickou ekonomii, teda. Já jsem morového pacienta v životě neviděl zaplet pámu, když jsem zástupce vedoucích izolační jednotky pro vysoce nebezpečné infekce, nechci, jako, ale tohle jsem si jenom přečet, teda, jako, v těch historických paralelách, takhle. Říct, jak nebezpečná by ta infekce byla, jak jednoduché... Já nevím. My jsme nikdy v naší izolační jednotce neměli opravdu vysoce nebezpečnou infekci, jenom tam byli karanténní pacienti a když tady byl vrchní epidemiolog na to v Evropě, generál Christophers, ptal se mě, what would you do? Já jsem říkal, I would run away. Říká se, že u plicního moru 2 metry, třeba křipku, když pojedete v metru a někdo tam bude prskat, tak na vzdálenost končetiny to stačí, jo? Ten aerosol tam nedolítne pořádně. Ale u té morové pneumonie se říká 2-4 metry, ale já jsem hloupý klinik, já se nechci. Jenom jsem se k tomu nechtěl přičinit, že se říká, že to odstartovalo průmyslovou revoluci vlastně. Tak to. Jenom jestli můžu, tady několikrát padlo to varování před historiky, že oni často mají tendenci přeinterpretovávat své, jaksi svoje zdroje. A myslím, že to by možná mohl být tenhle příklad taky. Mě by zajímalo, takovýto šíření, ty začátky úmoru jsou docela dobře zdokumentovaný. Mě by zajímalo to vyhasínání, protože to je docela zvláštní. Člověk by čekal, že teda, jako, když se něco takového přijde do někač, takhle se nebylo to tady, tak už to tady pak zůstane, samozřejmě bylo to vyhasína v těch městech, ale znova se to tam bude po nějaký době jinde jako objevovat, že prostě to bude furt tady s náma. Jak je možný, jako jenom ta imunita, jako ty populace, to podle mě nestačí. Viděli kolegové, našla ta knížka, kde kolegové z Chorvatska popisují, jak neuvěřitelně sofistikovaný systém pečlivé karanténní kontroly budoval Habsburská monarchie v průběhu 18. století. Právě v těch následujících desetiletích po té poslední epidemii na Balkáně. Je to, oni našli v chorvatských archivech třeba budovy karanténních budov, stanic, které nefungovaly k izolaci, za účelem izolace, jak si té populace uvnitř Habsburského soustání. Ale umožňovali směnu zboží, což byla ta nejrizikovější činnost, mezi tím, tou muslimskou částí, kde mor byl, kde ty epidemie skutečně se objevují v Egyptě ještě v 19. století, se vracím do Egypta. A mezi Evropou.
A to je, na tom vidíte, že to jsou budovy, které jsou stavěny, tam do toho bylo investováno neobyčejné množství úsilí a lidské vynalézavosti, protože oni jsou koncipovány tak, že skutečně oddělují ty dvě populace, umožňují zároveň ubytování těch osob, které je potřeba vystavit karanténě, nebo to řekneme 20 dní, a zároveň je ta celá ta budova celý komplex, to není jedna budova, je komplex, který je rozdělený takovou centrální zdí, tak, aby se k sobě skutečně ti lidé nedostali. Je to neobyčejně zajímavé a vřele teda doporučuju tu kapitolu vašemu zájmu, ale to nebyla asi jediná věc. Další věcí je, o které se hovoří v dějinách historici nahodili, je, že mohlo dojít taky k nějaké změně biologii té Evropy. Hovoří se o tom, že byly některé druhy hlodavců vytlačeny, krysa mohla být vytlačena z některých částí potkanem a krysa je náchylnější, je lepším, efektivnějším přenašečem toho hmyzu, který je potom bezprostředním přenašečem hmyzových bakterií. To je druhá věc. Třetí věc je, že se v Evropě v 17. století začaly skutečně velice pečlivě dodržovat, když už propukne ta epidemie třeba ve 30. letech 17. století v Itálii. Nevím, jestli někdo z nás zná román I promessi sposi, jmenuje se Snowdenci česky, myslím, já jsem nechal toho autora, je takový velice slavný popis morové epidemie z těch 30. let, tak se velice pečlivě začíná dbát na izolaci těch nakažených, ukončení obchodního kontaktu s tím postiženým místem, okamžitě se staví hlídky na cesty, aby se nikdo nedostal z toho postiženého místa. Zavádí se vystavování zdravotních pasů, které dokládají, že jste prošli pouze nenakaženou částí Evropy. Když jdou čeští jezuité na generální setkání toho řádu do Říma, tak si skutečně nesou sebou zdravotní pas a musí v tom Římě předložit záznamy ze zdravotního pasu, které ukazují, že teda prošli pouze oblastní, kde nebyla ten nákaz. Takže tadyhle ty postupné malé kručky, možná i se změnou přírodních podmínek, dohromady se slily v to, že skutečně naposledy bylo 1713 tady v Čechách a ještě na Moravě to bylo několik roku později. A nebo genetika morové faktory, jestli mohla taky pomoci. Takže jako tam krysy nemají s tím co dělat a jako spíš si myslím, jestli se to nezměnilo v ty obyčejné dětské nemoci vlastně, jo? Že tím, že se to udržuje pořád v té populaci, tak všichni jsou tím jako imunizovaný de facto, nebo něco takového, to je spíš teda, ale než na historika, otázka na lékaře, co tady máme, spíš jde o to, jakým způsobem opravdu to vynasínalo. Myšlenice jsou specifické, že tam se chtěli učení myšlenicích, tak ty se podařilo skutečně zlikvidovat a důležitá je tady vakcinace. Druhá polovina 18. století, Angličan Jenner, a bylo potřeba zásahu státu. To zase ukazuje, že ten osvícenský stát byl důležitý. A on musel vnitřit tu vakcinaci. Oni byli velice rezistentní, kdyby nechtěli nechat vakcinovat svý děti. A dávali se do toho medaile, šlechta organizovala prostě setkání těch rodičů. A v důsledku toho teda se podařilo většinu dětí ochránit. Ale ještě předtím tady panovali, je potřeba říct, že existovala i rovina jakoby lidové moudrosti okolo tady toho. A málo lidí ví, že asi nejstarší doklad je úmyslného nakažení neštovicemi u malých dětí, protože tam je mírnější průběh než u dospělého, tak
To byla lidová forma ochrany, kterou jako první popsal asi Papolinus, to byl dánský profesor. A jenom o 20 let později, na samém konci 17. století, popisuje tady to takzvané kupování neštoviček Jan František Lév z Elsfeldu ve svém spise Partus Medicus pro Čechy. Takže to taková docela zajímavá. A v roce 1803 byly očkování děti vodního chládka v Praze už teda. A Chotek nechal razit medaile, protože jako za tyhle ty zásluhy o vakcinaci. Ale ta reaktogenov zůstala vždy a to byl jeden z důvodů, proč se vycouvalo z vakcinace, když byly eradikovaný neštovice. Protože my máme u nás třeba obrázky takový ty gangrenózní vakcíny, kde ty děti na to zemřely. Ale zase je potřeba říct, že se to vyhrává. No, ale jenom, že očekám to rodiče. Zase je potřeba říct, že se to vyhrává v době, kdy rodiče v podstatě nemají rádi své děti. To si děti dneska málo uvědomilo. Na konci 18. století ta umrtnost je zhruba 50% lidí zemře do dosažení 15 let. Hřbitovy jsou plný hrobu malých dětí. Především hřbitovy jsou především hřbitovy děti. A to si dneska lidé neměli ty svý děti rádi, protože kdy vás měli rád dětí, z těch dětí 8 umřelo. Čili kdyby ta trauma z umrtí dítěte bylo stejné jako dneska, tak ty lidi se zblází. Takže tam ty děti tak popadaly do studní, rozšlapávali koně, a tu mě nějak umřelo, a prostě byl andělíček, že jo. Tam dokonce pro ty rodiče to byl docela problém, už jim to umřelo, zvlášť bylo pokřtění, protože to bylo ekonomické, potom pokřtění dítě bylo potřeba. Pokřtění dítě se zahrabalo někde pod tou jabloní, ale pokřtění dítě bylo potřeba vydat poměrně nemalou částku peněz pro chudýho člověka, to nebyly malý peníze, zaplatit si, museli zaplatit zvoníka, museli si zaplatit kněze, byť ten rituál byl jednodušší. A pokud jste to neudělali, tak jste se dostali do řeči. Tak já se ještě dovolím vrátit k tomu. Ty dopady byly rozhodně různý podle toho, jestli se jednalo o společnosti urbání nebo ty venkovské. Mělo tohle teda dopad na to, že jakoby ten příbytek do měst jako ustával, protože to byly místa nebezpečnější, nebo naopak byly tendence odcházet na venkov? My vlastně pro to období, který se zabývám já, to znamená do raného novověku, toho víme hodně málo o tom, jak se přesně, a vůbec víme toho i málo o dynamice. Když se mluví o morové epidemii v Čechách, tak co víme je, že určitě to nebyla epidemie celých Čech. Takže nezasahovala všechny města. Já jsem se třeba, protože k tomu skoro nejsou prameny, které by nám umožnily to zmapovat po Čechách. Já jsem se ale podíval třeba na záznamy jezuitských kolejí, které jsou rozptýleny po Čechách. A dominikánských konventech. A ty naznačují velice hezky, že to, že byla v Praze epidemie v roce 1713, na kterou zemřelo těch okolo asi 10 000 obětí, tomu už by docela věřil tomhle číslu, tak to vůbec neznamená, že v dalších městech taky propukla. Natož pak na vesnicích i v bezprostředním okolí nemusela proběhnout vůbec žádná epidemie. Jezuiti běžně evakuovali osazenství kolejí do svých venkovských vil, kam oni odjížděli normálně na dovolenou v létě. Během psích dní. A tam byly v bezpečí. Takže dokonce je to pěkně doloženo z té poslední epidemie v souvislosti s Klatovy. Ne z poslední, předposlední, 1680. V Praze velká epidemie začala ve Vídni, přenesla se do Prahy. V
Praze se po několika měsících rozhodli nejvyšší zemské úřady, že se evakuují Bořita z Martinic a tak dále. Všichni se přesouvají směrem do Plzně a pak z Plzně dál, když i tam začaly problémy, do Klatov, v jihozápadních Čechách. A tam je krásně popsáno, že když to všechno přijelo do Klatov s těmi Fraucimory a služebnictvem, tak všichni říkali, no tak je jenom otázka času, kdy nám tady vypukne mor. Že? A ono ne. Ten mor propukl jenom u dvou lokajů, Bořity z Martinic. Ty zavřeli v chalupě za hradbami města u jedné paní, ta se jmenovala Anna Sedulinová, a byla tam s dětmi. A ti všichni, jeden ten lokaj přežil, druhý lokaj zemřel, Anna Sedulinová zemřela a ty děti taky. A tak to skončilo dobře. A pak lokaje přeživšího lokaje vyhnali, protože s ním nikdo nechtěl přijít do kontaktu. A ty mrtvé tam pohřbil městský hrobník svlečený do naha a zároveň zazděl tu chalupu, která pak zůstala na nějakých 10 let zazděná a nikdo se tam neudáví. Ale do města skutečně v tom roce možná. Nebyly to mohli lidé, ráno tam města přijde migrátů? Tady nemohli, tady to byla jejich vrchnost. Ráhovské město, oni prostě nemohli. A jinak se to dělo? Ale no, takhle, ona se regulovala, migrace zase začaly vyhánět žebráci. Jo, v těchto, když se blížil mor, tak jednou z věcí, kterou udělali, bylo, že byli v polských městech, které dobře uložil, tam byli ustaveni vyháněči žebráků. A ty začaly prostě sbírat žebráky v tom místě a vyháněli základně. Takže se regulovalo a jakmile propukla v oblasti epidemie, tak se zároveň začalo regulovat do toho odchodu. Já jsem to zmínil v tom jednom pramení, jak říkali, ten Bída, co přivezl ty oděvy do Vičence, to je případ porušení zákazu dovozu zboží z nakažené oblasti. A hlavně oděvy s tím byly spojovány velmi často. Já mám ještě několik dotazů, ale nechám si je teda asi skoro. Takže další debatu přesouváme tady do Blízkého úterou a děkujeme moc za přednášku.